můj vkus jsme prospali ten začátek v tom, že jsme prohrávali strašně moc souboje a Opava těžila z toho, že vyhrávala souboje a tlačila se na ty odražené míče a pak jak jsme to zlepšili, pak jsme zase měli převahu my. Škoda ty červené karty, tu jsme šli už do slibného breaku a už bylo pár dobrých akcí a jasně jako na jednu stranu chápu, když se někdo pověsí na záda a táhla toho 10 metrů, tak to jsou už emoce a někdy to těžké bohužel udržet, ale ještě jsme oslabení a já jsem měl, že Opava bude to mít těžké překombinovat nás, protože když jste vesetí, tak se spíš zatáhnete do bloku a čekáte nějaké breaky a myslím si, že kromě jedné standardky centru z boku, kde Simerský měl šanci, si myslím, že jsme do ničeho nepustili a to možná i bylo vsaď. A my jsme měli pár dobrých akcí potom, pár dobrých hlaviček, střelu Flashio. Škoda, no, mohlo to tam na konci spadnout a bylo by to krásné vítězství, ale i tak, když hrajete 65-70 minut, 10 bohužel bod musíme brát. Do průběhu jako byl bych asi jako samozřejmě průběh zápasu byl tak, že jsme hrali 10, když jsme měli víc šanci a bohužel nebylo to 6 nakonec, aby jsme to zvládli bodově jako za 3 a máme ten jeden bod, který bereme. Ne, překvapila, protože jako spíš přehrávala, spíš nakopávala dlouhé míče a těžila z těch odražených míčů. Nasadili k Dědičovi šafu a tady taky dobré soubojové a těžili z toho, že vyhrávali ty souboje. My jsme podle mě zbytečně moc souvali k našim vápnům, odkopu od brány a Opava stlačila odražení míče a proto v začátku měla převahu.